Zo, internacionále, picáli, Michala tady venku 2 metry od baráku za to, že arestovali ho za to, že je... Jo, tohle. Jak je to? Že chlastal. Zakázáno, pomožte mi, zakázáno. Zabroňované, tak. Pít pivo 2 metry od vchodu, tak. Zvadně mizerný den zvolna se ztrácí. Zastavím na zelenou, kde se má stát. Poldové po mně jdou, hold každej má svou práci. Ale chlapci, já tam nebyl, o ničem nevím a alibi mám. Hoši od nás ze štoku tvrděj, že měl bych bejt kápo. Jenže mě už zváhá jenom v bordelích spát. Navíc mě to nebaví, jen přes celky a zlato. Ne zlotý, zlato. Prostě nuda, nuda, kmotr, nemá mě rád. Řekne mi jen ty, ty, ty. Takhle je to vždycky. Ty, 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 ty. Asi jsem nostalgický. Ale ten o kapelu, já mám být solo. Nevadí. Bezvadně mizernej den zvolna se ztrácí. Tak nalej bourbon na led, než půjdu dál. Možná, že už za rohem děravej se skácím. Barman, víš, je to hned a ten zvuk už znám. Vozve se jen ty, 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 ty. A takhle je to vždycky. Asi jsem nostalgický. Ty, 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 ty. Ach jo. Ty, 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 ty. Hej! No a...